Antická literatura, Řecko V druhém tisíciletí před naším letopočtem se jižní část Balkánského poloostrova a Četné ostrovy a ostrovky v Egejském moři staly vlastí řeckých kmenů. Od severu chránili zemi proti nájezdu barbarů nepřístupné hory, na jihu a na východě umožňovalo moře čilý styk s vyspělými asijskými kulturami a Egyptem. Řekové vytvořili osobitou kulturu, která významně ovlivnila rozvoj evropské vzdělanosti. Jedná se o nejstarší evropskou literaturu. Písmo bylo převzato od Feničanů a byly přidány samohlásky. Politeismus Mnohobožství Zus Apollon, Afrodité, Hades, Hera, Ares, Aténa a další. Mytologie Ská mytologie se skládá z mýtů a legend starých řeků, pojednávajících o obozích a hrdinech, povaze světa či vzniku a významu řeckého kultu a rituálů, které jsou součástí náboženství starověkého řecka. Ská mytologie je stělesněná rozsáhlou kolekcí příběhů. Filosofie Starořečtí filosofové se považují za zakladatele západního vědeckého myšlení a mají pro filosofii dodnes zásadní význam, neboť otevřeli hlavní filosofické otázky a vypracovali základy filosofické metody. Už ve starověku se z filosofie vydělila astronomie, matematika a geometrie a filosofové položili základy většiny dalších věd. Představitelé Thales z Miletu Pythagoras Anaximandros Zénon z Eleje a další. Chalokagatia Vyjadřuje ideál harmonického souladu a vyváženosti tělesné i duševní krásy a dobroty, ctnosti a statečnosti. Řecký ideál člověk moudrý, vzdělaný, tělesně krásný, sportovní. Ideál Gatie a zároveň zájem o antickou řeckou kulturu převzala později Renesance a humanismus. Nejstarší památky řecké literatury vznikaly ve třech etapách. Archaické období od nejstarších dob do 6. století před naším letopočtem. Atické klasické období 5. až 4. století před naším letopočtem. Helenistické období 4. století před naším letopočtem až do 1. století našeho letopočtu. Archaické období. Jedná se o období od počátku literární tvorby do řecko-perských válek. Dochází k rozvoji eposu a lirického básnictví, počátky vědy a prózy vznikají základy filosofie v tomto období soustředěná na kosmos, svět, nejvýznamnější otázkou je hledání pralátky, tale z Milétu, Pythagoras. Nejoblíbenějším epickým útvarem byly eposy, rozsáhlá báseň, vyprávějící z pravidla pověsti o významných událostech z historie národa nebo o slavných činech národních hrdinů, původně se předávaly ústně, později písemně. Omer Již ve starověku o životě této postavy nebylo známo nic určitého. Jako Homérovo rodiště se uvádělo mnoho míst Atény, Pilos, Kolofon, Argos, nejčastěji město Smyrna nebo ostrov Chios. Legendu o Homérově životě zaznamenal v pátém století před naším letopočtem Herodotos. Zemřel údajně na ostrově Jos. Všechna starověká vyobrazení jsou idealistická a neopírají se o skutečnost, na základě domělého významu jeho jména jej představují většinou jako slepého starce. Pokud se vůbec jedná o historickou osobu, potom působil mezi lety 1200 až 700 před naším letopočtem. Přes množství údajů, ovšem často si protiřečících, není dodnes jasné, zda osoba tohoto jména skutečně žila. Proti obvyklé představě Homéra jako slepého a chudého putujícího pěvce mluví důkladná znalost horní aristokratické vrstvy jeho děl, kterou takový putující básník nemohl mít. Ilias, vylíčení skutečných událostí Trojské války, Troja, Ilion. Agamemnon, Paris, Helena, Menelaos, Achilles, Hector. Z desetiletého boje o Troju líčí pouze posledních 51 dní. Příběhy lásky Parida a Heleny, válka o Troju, smrt Hektora, trojský kůň, vypálení Troje, Achilova smrt. Odisea ještě deset let po skončení trojské války bloudí Odiseu světem stíhá nepřízní boha moře Poseidona. Za dlouhých plaveb ztrácí své přátele. Uniká různým nástrahám čarodějnice Kirké, ostrovky Kyklopu, Kalypso, nakonec se dostává na rodnou Itaku, ale je podroben novým zkouškám. Zatímco bojoval, usadili se v jeho domě nápadníci usilující o ruku jeho věrné ženy Penelopy. Přestrojen za žebráka se vrací Odysseus do domu, pobíjí nápadníky a setkává se se svou věrnou ženou a synem Telemachem. Oba eposy jsou nejrozsálejším souborem řecké mytologie. Zobrazují lidské vztahy, city, oddanost příteli, měv válečníka, ušlechtilost, stižádost, strach, radost, zármutek, bezmeznou odanost a poslušnost vůči bohům. Oba eposy byly psány časoměrným hexametrem. V 7. a 6. století před naším letopočtem došlo k rozpadu kmenového zřízení a ke změně názoru na svět. Rozšířila se zeměpisná znalost světa. Řekové se plavili po mořích a přijímali poznatky z jiných kultur. Člověk si uvědomoval vlastní individualitu a zajímal se o veřejné dění. Kromě eposů vznikaly i bajky, krátká vyprávění, v nichž zvířata nebo věci jednají jako lidé a jsou nositeli typických lidských vlastností. Mohly být psány prózou nebo veršem. V závěru bajky bylo poučení. ZOP. Nejznámějším autorem bajek byl Ezop, 6. století před naším letopočtem, je považován za zakladatele řecké bajky a patří dodnes k nejznámějším bajkařům. Žil v Aténách a na ostrově Samos. O jeho životě toho není příliš známo, narodil se pravděpodobně jako otrok tráckého nebo frížského původu. Po propuštění z otroctví hodně cestoval. Procestoval Řecko, Babylonii a Egypt. Některé zdroje uvádějí, že byl po celý život velmi nemocen, jiné, že byl mrzák a fyzicky chorý. Podle pověsti byl Ezop křivě obžalován ze svatokrádeže a v delfách odsouzen k smrti. Údajně byl schozen ze skály do propasti. Své bajky přednášel ústně. Na ezopovu tvorbu navázali pozdější bajkaři. O silném lvou opišném orlu o chytré lišce. Kromě eposů a bajek vznikala také lirická poezie, nedějová, zobrazující pocity, myšlenky, popisy prostředí, zejména alegie a ódy. Sapéfeo A starořecká básnířka z Mytilény na ostrově Lesbu, kulturním centru 7. století před naším letopočtem, vedla zde dívčí internátní školu. Pocházela z aristokratické rodiny, která se angažovala v politickém životě. Provdala se za bohatého kupce z ostrova Andros, s nímž měla dceru a po němž zdědila značné jmění. Boje o moci přiměly k útěku na Sicílii, odkud se vrátila na rodný ostrov krátce před svou smrtí. S jejím životem je spojená řada legend. Není pravda, že z nešťastné lásky ke krásnému Fajonovi skočila z Loukatské skály do moře, ačkoliv je toto místo dodnes cílem mnoha turistických výprav. Vedla dívčí kroužek, který uctíval hudbou a poezí bohyně lásky Afroditu a Devět mus. Do obecného povědomí se zapsala upřímnou a citovou nákloností ke členkám svého kroužku, která vyzařuje z dochovaných písní a básní. Jméno básniště na rodiště Lesbos dodnes přežívá v označení ženské homosexuality. Z jejího díla se zachovaly pouze zlomky milostné a svatební písně, písně z Lesbu byla již ve starověku označována jako desátá můza, nazývali ji Homérem ženského rodu. Anakreon 6. století před naším letopočtem Byl dvorním básníkem tyranů řeckých městských států. Vešel do lidové slovesnosti jako piják a milovník. Zemřel v 85 letech ve své vlasti, udusil se zrnem. Anakreonovy básně pracují s motivy láska, poblouzněnost láskou, sklamání láskou, opelství, láska k hýření. Poezie zobrazující tyto motivy je dodnes nazývána anakreonská poezie. Atické klasické období 5. až čtvrté století před naším letopočtem. Období, které se nazývá podle území kolem města Atén Atika. Nejvýznamnější období řecké literatury, rozmach literatury, filosofie a věd. Atény vítězí nad Persí a centrem se stávají Atény. Filozofie se obrací k člověku, k lidské psychice. Velký rozmach prožívá drama, různé soutěže, tragédie a komedie. Rozvíjí se především divadlo, zpočátku mělo funkci náboženskou, později zábavnou. O veřejnou záležitostí proto atenský městský stát podporoval jeho rozvoj. Hrálo se v amfiteátrech, směli hrát pouze tři herci, muži, hráli i ženské role, používali masky. Významnou roli hrál chor 15 až 20 člený sbor, který zasahoval do děje komentoval události. Rozvíjeli se tragédie a komedie. Znaky antické tragédie čerpá téma z mytologie. Hrdinové jsou stateční nebo krutí. Častý je konflikt se silnější silou osudem bohy tragický konec. Jednota místa, děje a času. Spojení mluveného slova, zpěvu a tance. Veršovaná forma. Využití Deus ex machina, Bůh ze stroje. Pokud je děj příliš složitý, snese se na jeviště postava, která představuje Boha a hru vyřeší. Řeskou tragédii proslavili tři významní dramatici. Aischylos 525 až 456 před naším letopočtem je prvním světovým dramatikem, který ve svém díle řeší otázky mravní povahy. Čerpal za starých řeckých mýtů, podle nichž bohové předem každému člověku určují osud. Odpovědnost za činy předku přechází na další pokolení a vytváří sudbu, proti níž je člověk bezmocný. Z Aischylovy tvorby se dochovala jen některá dramata. Byl synem bohatého statkáře, žil v Aténách. Původním povoláním byl voják, bojoval v řeckoperských válkách, zúčastnil se bitev u Maratonu a Salamíny. Podle legendy zemřel, když mu orel pustil na hlavu želvu. Je považován za zakladatele antické tragédie, zavedl druhého herce a stal se tak tvůrcem evropské dramatické tradice. A Ischylos byl zbožný člověk, takže podle něj byla moc bohů neomezená. V jeho hrách vystupuje Zůs jako spravedlivý vládce, který nesnáší lidskou domýšlivost a Ischylos používal slavnostní jazyk plný básnických obratů a novotvarů. Oresteja, trojské pověsti Agamemnon, jeden z hrdinů trojské války, byl po svém návratu z Troje do vlasti zavražděn nevěrnou manželkou Klitajmné strou a jejím milencem, který se chtěl zmocnit vlády. Agamemnonův syn Oresté pomstí po létech otcovo zavraždění a zabije matku i jejího milence. I když lid s jeho činem souhlasí, protože nenáviděl Tyrana, Orestes je pronásledován výčetkami svědomí a proto odchází do daleké Tauridy, dnes znám jako Krym, aby se před bohy očistil z viny. Ústřední postavou tragédie Orestes je klitej v první části hry se dopouští vraždy, ve druhé je za ní potrestána a ve třetí její tím burcuje bohyně pomsty, Lítice, aby potrestali jejího syna. A i schylově pojetí Orestes vykonává spravedlivou pomstu. Velmi podobný motiv využil Shakespeare v Hamletovi. Sofokles 496 až 406 před naším letopočtem. Sofokles byl pokladníkem aténského námořního spolku. Jeho otec byl bohatým majitelem podniku na výrobu zbraní. Sofokles dostal v mládí velmi dobré gymnastické a muzické vychování. Ve svých prvních hrách vystupoval ještě jako herec, avšak podle starořecké tradice přestal hrát pro slabý hlas. Ačkoliv dostával Sofokles mnoho pozvání do jiných měst, kvůli velké lásce k Aténám tato pozvání odmítal. Sofoklov syn Iofon obvinil svého otce, který byl již ve vysokém věku, z duševní slabosti a žádal, aby byl zbaven své právnosti. Sofokles vyvrátil tvrzení tím, že přednesl před soudem píseň na Atény ze své poslední tragédie, kterou právě napsal. Volil většinu námětů z okruhu trojských bájí a z pověstí o tépském královském rodu. Král Oidipus z Téby, kde až dosud šťastně vládl Oidipus, zachvátil mor. Bohové trestají město za to, že stále není pomstěna neobjasněná vražda krále Laja. Oidipus je naštěn věžcem z královraždy a proto začne pátrat po pravdě. Marně ho varuje jeho manželka Iokasté. Oidipus se dovídá, že Laja nezavraždili lupiči, jak se myslelo, ale on sám kdysi se setkal v horách s neznámým cizincem a v hádce ho zabil. Zjišťuje dále, že pastýř Polibos, kterého pokládal za svého otce, byl pouze jeho pěstounem, jemuž byl jako malý chlapec svěřen matkou Iokastou. Učinila tak proto, aby zmařila krutou předpověď bohu, že Lajos zahyne rukou vlastního syna. Oidipus aniž o tom věděl, nejen že zavraždil otce, ale navíc se stal manželem své vlastní matky. Po odhalení pravdy spáchá Jokasté v zoufalství sebevraždu. I Oidipus se rozhodne sám se potrestat, oslepí se a odejde do vyhnanství. Antigona hrdinkou této hry je Oidipova a i okastina dcera Antigona. Když Oidipus odešel do vyhnanství, dostali se jeho synové Eteokles a Polynejkes do sporu o trůn. Eteokles Polinejka vyhnal, ten však našel v cizině spojence a s cizím bojskem se vypravil proti rodnému městu. Oba bratři ve vzájemném boji zahynuli a králem se stává Kreon, jejich strýc zakazuje pohřbít Polinejka a pohrozí smrtí každému, kdo by jeho příkaz porušil. Antigona se přesto rozhodne mrtvého bratra pohřbít. Ke svému činu se doznává a Kreon nařizuje, aby byla zaživa zazděna do královské hrobky. V zápětí za ním přichází věštec, aby mu sdělil, že se za toto rozhodnutí bohové na něj rozlobili a žádají, aby krutý trest odvolal. Kreon chce vrátit Antigoně svobodu, ale když přijde k hrobce, nachází dívku oběšenou. Jeho syn Haimon, Antigonin Snoubenec, si ze zoufalství vrazí do prsou meč a ze žalu nad synovou smrtí spáchá sebevraždu i králova manželka Euridika. Všemi opuštěný Kreon už také nechce déle žít, žádá bohy, aby ho zbavili života. Euripides 485 až 406 před naším letopočtem Byl starořecký dramatik, klasik tragédie, básník a filozof, pocházel z bohaté rodiny. Zpracoval tradiční mýty originálním způsobem s vynikající znalostí psychologie, čímž je odkrýván duševní svět hrdinů, hlavně žen. Jejich emoce nakonec hlavní postavu zcela pohltí. Ve své tvorbě byl dost inovativní, kritizoval aktuální problémy v Aténách, postavil se proti tradičním morálním a náboženským představám, za témata hermu sloužily politika, kultura a tak dále. Tento autor do svých her uvádí i postavy otroků, všímá si nedostatků aténské demokracie. Někdy však nedokázal řešit konflikty ve svých hrách a pomáhal si nečekaným zásahem božstva do děje, takzvaně. Dos ex machina bůh ze stroje byl totiž spouštěn pomocí kladky na jeviště. Medea, královská dcera Média zachránila vůdce argonautu Jasona a pomohla mu zmocnit se zlatého rouna, které patřilo jejímu otci. Zamilovala se do Iasona a odplula s ním do Korintu. Ačkoliv měli spolu dvě děti, zamiloval se Iason do Glauky, dcery korinského krále. Chystala se svatba. Zrazená a opuštěná Médeja připravila krutou pomstu. Poslala Glauce ke svatbě ozdobu do vlasů a nádherné roucho. Ozdoba však sevřela nevěstě hlavu a šaty se na ní vzněly. Glauka uhořela a s ní zahynul i její otec, který se jí snažil pomoci. Medea dokonala svou pomstu na Jasonovi tím, že zavraždila obě děti, které s ním měla. Znaky antické komedie Zesměšňuje je vyběžného života. Šťastný konec Útočí na politické poměry a soudobou morálku. Založena na dialogu Aristofanes 446 až 385 před naším letopočtem Tvořil v době, kdy v aténské demokracii docházelo k prudkým zápasům o moc, měl tedy dostatek příležitosti uplatnit svůj kritický postoj. Ve svých komediích se jeví jako zkušený pozorovatel dění i lidí kolem sebe. Komedie žáby je namířena proti Euripidovi, jehož si bere na mušku i v jiných komediích. Žáby bůh Dionysos odejde do pocvětí, aby odtud vyvedl svého oblíbeného dramatika Euripida. Za mohutného kvákání žab přeplouvá řeku Styx a vyhledá v podsvětí mrtvé dramatiky Aischyla a Euripida. V soutěži k níž mezi nimi dojde, Euripides prohrává, přičemž Aristofanes vtipně hodnotí a rozebírá jejich tvorbu. Euripidovi hrdinové nemohou být mravním vzorem, proto Dionysos bere s sebou zpět na svět Aischyla. Lysistraté muži stále válčí a ženy se rozhodnou válku ukončit své rázným způsobem, odmítnou plnit manželské povinnosti. Historická próza Tukididés psal o dějinách Peloponéské války, charakterizoval soudobé politické vůdce. Herodotos, otec historie, skvělý vypravěč zajímavých povídek o vládcích i prostých lidech. Retorika Demosténes Demosténes se i přes výraznou vadu řeči stal vynikajícím řečníkem. Traduje se, že aby překonal vadu řeči, chodil překřičet příboj a vkládal si do úst kamínky. Měl prý také tyk v rameni, tak si nad něj zavěsil meč a pokaždé, když štikl, se budl. Filozofie Aristoteles, Sokrates, Platon Věda Archimedes Helenistické období 323 až 30 před naším letopočtem Toto období je charakterizováno ztrátou politické samostatnosti a hospodářského významu řeckých obcí. Středisko kulturního života se přeneslo z Aten, v nichž se alespoň udržely filosofické školy do hlavních sídel helénistických států, především do Alexandrie, zde vznikla obrovská knihovna, dále do Pergama, Antiochie, Narhodos a do Syrákus. Literatura za nového uspořádání politických poměrů už nemohla počítat s ohlasem u širších vrstev a omezila se na úzký kruh vzdělanců. Přesto však přinesla lecos nového i v tematice, zvláště však ve zdokonalení formální stránky, především v první polovině tohoto období. Poezie Nejrozšířenějším medickým žánrem se stal epigram a elegie. Se týče epického básnictví, znamením doby byla epická báseň menšího rozsahu, takzvaný epilion, eposek, němž byla popisována nějaká epizoda z řecké mytologie. Epilion vznikl z nechuti k rozvážným eposům, od helenistických básníků byl později převzat římany. Helimachos Kyreny 310 až 240 před naším letopočtem. Básník a učenec byl nejvýznamnějším představitelem tzv. alexandrijské moderny. Doporučoval skládat básně menšího rozsahu a sám tvořil epilia, epigramy, elegie a hymny. Zabýval se katalogizováním alexandrijské knihovny. Jeho současníkem a přívržencem byl Apollonios Rodský 295 až 215 před naším letopočtem. Ten si však Kalimacha znepřátelil tím, když proti jeho zásadám složil větší epos Argonautika. Okrytos ze Syráků z 300 až 260 před naším letopočtem. Vásník zpracoval literárně motivy lidových pastýřských písní v bukolských básních, později byly nazvány pastýřské idyly. Líčí v nich výjevy ze života pastýřů a rolníků, které však idealizuje. Psal i epigramy a epilia. Je to poslední velký básník řecké antiky. Nová atická komedie. Tragédie nevytvořila nic nového, pokračovala ve svém úpadku. Komedie pozbyla politický význam a obrátila se k látkám ze všedního života. Vytvořilo se ustálené veseloherní typy, zamilovaný mladík, chytrý otrok, vychloubavý voják a podobně a okruh témat se zaměřil na soukromý život, osobní problémy, milostné a rodinné. Charakteristická je dobře provedená zápletka a vtipný dialog připomíná naši činohru. Působila silně na římskou komedii. Menandros z Aten 342 až 293 před naším letopočtem. Byl nejlepší básník nové atické komedie. Napsal přesto komedií, zachovaly se velké zlomky z komedii Škarohlíd a Spor o dítě. Předností jeho komedie, které měly jednoduchý děj ze všedního života s milostnými a majetkovými zápletkami, byly mistrné charakteristiky a jim přizpůsobená řeč. Menandra na člověku zajímala lidskost a vztah k životu. Ve sporu o dítě říká ústy otroka, že nikoli bozy, nýbrž povaha člověka je strůjcem jeho osudu. Na Menandra z Atén později navázal ve svých komediích Molière.